Tak nejdřív si to nakrájené maso na nudličky, takhle dáme na ty mouky a do té směsi. Tak a potom do vody. Na vteřinu a potom zase do toho. No a na rozehřátou pánev tady dáme ty kuřecí nudličky, takhle. Tak, teďka to dám chystat, takže když si tady dáme takhle to maso, vždycky je na půlku, tak, takhle nějak. Tak. No a teď to jako tak sypeme sýrem. Potom to podobně jako to omáčko, barbecue, to je jedno jako no tak barbecue je asi nejlepší. Jako. No. Potom to jen takhle to a potom to dáme na suchou pánev ohřát.